Tohle to se mi líbí, ne, že ne? To je krutý. Čau lidi, já vás vítám u druhé epizody naší série na hru Warhammer 40 000 Battle Sister. V první epizodě dával jsem ji schválně prodlouženou, trvala přes hodinku, jsou tam vlastně tři kapitoly celý. Tak pokud jste nevěděli, tak se podívejte, protože tahle ta hra je docela jako masakr za to, kolik stojí. Tady najdete odkaz na playlist. A my se hnedka vrhneme dál. My se vrhneme dál, jenom pro info, natáčím to hnedka po samozřejmě té první části, abych toho měl co nejvíc. Tady svítí velký tlačítko. Aha. Tak to jsem přesně nechtěl. Proč by ho dávali i sem? To je bomba, tyjo. Přišli jsme o ten druhý samopál, ale dostali jsme tady tuhle tu laserovou hovadinu, kterou jsem tak slavnostně zahodil. Ale tuhle to se mi líbí. Tohle to se mi líbí, ne, že ne? To se mi líbí. To se mi líbí, to určitě... To určitě využijem. To je krutý. OK, ale další pistolku už nepotřebujem. Pohoda. Tak. Tady na nás, ho, tady něco je, nějaký item. Ty vole, laserová munice, tu si strčte pěkně hluboko do prdele. Někam tam, kam ani slunce nesvítí, prosím. Protože tohle to je hrozná věc. Tak, nic. OK, co je tady? Nic. Ten vypadá fakt krutě. To je fakt úplně šílená zbraň tohleto. Další nade? No ale další si vzít nemůžu. To je docela smůla. Tady je něco? Ne. No tak my jdeme dál, no. Tak pojďte. Ať to rovnou zkoušíme. Pokud to půjde. Jo, to je další. Jo, to je. Tak to je docela dobrý Rosarius, ne, že ne? Dole. Pojď. To asi pomohlo. Ne, to jsem nechtěl. Bude chtít normálně, wow.
To bude chtít už jako nějaký milý zbraně taky k tomu. Jo, mečík máme. Máme oba. Nechci laserovou munici. Nate, nepotřebujem. A laserovou munici už vůbec nepotřebujem. Pojď. Tak. Co dál? Co na mě sešlete tentokrát? Tady je velký tlačítko. Ty vole. Se bude hodit, ale už jako je trošku pozdě. Tak, pohoda. Jedeme nahoru, tentokrát už správně. Nebo dolů. To by asi nebylo příjemný, kdyby začali fusat, co? Dobrý. Pojďte. Ale ne. Ty vole, to je blbý. Oni nejdou házet. Ne. Tak. Tady máme zásobníček, ten by mi chyběl hodně. A tyhle ty nechci moc pokoušet. A je to tam. Jo, ono používat jako fakticky ty meče je docela dobrý nápad, ne, že? Tak. Tady taky nebude nic, co? Přesně tak. Vůbec nic. Ale jako líbí se mi tohle ta bouchačka. Někdo další? Někdo, kdo by se se mnou chtěl seznámit? Tak, omlouvám se za střih lidi. Ta hra crashla. Dobrý. Pohoda. Toho budu muset zmlátit, co? A konec ne, dobrý. Jo. Julius už je nahoře, super. Jenom dobrý zprávy. Já už nemám náboje. Já jsem všechno vyplejtval. To nevypadá zas tak dobře. Tak. Odsud přišel. Tady tlačítko chybí. Já potřebuju hlavně nějakou jako bednu s municí. Jo, ona je dole.
A pak půjdeme asi tam tudy, co? Jo, munice. Tak, další datalog, takže lidi, pokud si to chcete přečíst, tak si to můžete pauznout. A my jdeme, jo, tak to není krejta s municí. To je špatný. To je velký špatný. Kudy teda půjdem? Tudy ne, dobře. Tudy přišel ten velký frajer, že jo? Přesně tak. Co tady? Nic tady. Taky nic. Bomba. O. Oh. Enough to set the planet ablaze. It is already dead and ashen, but they will destroy the spire. And we'll need a plan of escape. I would gladly die in service to the Emperor of Mankind. Very noble. But let's hope he doesn't ask it of us today. Ophelia, grab a Meltalon. It's too heavy for your belt. You'll have to hold it. Počkej chvilku. Jen si tady vemu munici, všechny tyhle ty důležité věci. Jdeme? To nevím, co s tím letím, to je jako Nate, nebo? Já jsem ho jako moc neposlouchal. Jo, to je Amo! Tak to jo, proč to neřeknu rovnou? Musíme vzít ty bomby, OK. Tak jo. Julie, jdi. Musíme dala tu bombu. Wow, další. Pohoda. Tam je ještě jeden, co? Ale jako mám sejmout, když si tam seknu. To musím jako jet sám. O! Je to tam. Super. Jste tu všichni? Pojďte blíž. Dobrý. Jdeme. Rozumím. Ale jako první si to asi přebijem. Ale. No tak, umři. Potřebuju nějaký větší kalibr na ně. Plamenomet. To někde ze zhora za náma? Protože ne. Tak jdeme dál, pušujem teda. Co
co máte tady pod střechama, co? Že je to něco dobrýho? Vůbec nic? Tak OK. Počkej, to musím vzít jako další bombu, jo. No musím, no. No, lidi. Střih. Jo, to známe. Hele, tak lidi, díp, jo. Oni jsou zapotřebí ne dvě, ale tři ty bomby. Problém je, že je musíte nést rukou a vývojáři tak trošku zapomněli, že lidi mají dvě ruce, jo? Dvě a ne tři. Takže já to procházím celý ten level po třetí, abych to dohrál. OK. Tyhle ty nevypadají moc přátelsky, ale... Samozřejmě žádnou pomoc nedostanu. Tady ještě nahoře jeden. Já ho netrefím, on jak lítá, tyjo. Dobrý. Náboje, to se bude hodit. Tak. Drž hubu už konečně, prosím. Prosím, hlavně mlč. Tak, to máme druhou. Dělá. Ale ne. No jo. Tak. Konečně třetí. Pohoda. Tu máme třetí bombu. Kde je Julius? My ho asi potřebujeme, co? Neříkejte mi, že to je další problém tohohle toho levelu, ty vole. Já se z toho jinak asi posedu, tyjo. To je odjištěný. Jako je pravda, že on se tady po každý seknu, ten Julius, jo? Jo. Ježíš, to si děláte prdel, on jednu vzal. Tos to nemohu říct dřív, brácho, teď si žádnou nebral. Ježišmarja, ty vole. Tak tenhle ten level se vývojářům absolutně nepovedl. Já jsem tak happy. Já jsem tak happy, že se to dohraje. Dobrý. Ah, brother Julius. I see your mission was a success. The spire is destroyed.
You did the Emperor a great service. The rift is closing. I had up. Two battle sisters from the Order of the Martyred Lady. Is that so? Then I will divert Narva to pick all three of you up. Sending the extraction coordinates. Emperor's vigilance, Brother Julius. I live to serve in his holy name, Malachi. Super. We have passage of this pile of ash. Follow me. The Inquisitor you spoke of. His name is Malachi. You know him? No. But he seems to know something of my family. Then may you find answers on the Malleus Ananis. No super. Ty vole, co to je? Umři, bomba. Kde je ten heretik? Heretik scum! To tak. Ne, tenhle ten meč na ně nefunguje. Funguje na ně tenhle ten. OK, tak. Tak to není dobrý nápad, přesně jak jsem si myslel. Na ty Space Marines jako není dobrý jít jako přímo takhle. Dobrý. No jo. Tak, tři prdele heretiků zase tady bude. Pusto. Help? Proč? Nady fungují, nad fungoval dobře. To je snad první dobrý nád. No jo, uhoř. Kde jste? Kde jste furt vzádu? Jo jo, oni jsou tady. Oni jsou vevnitř. To nechci, ale chci místo tohletoho zasranýho plamenometu si radši vemu tohle. Tak jo. Ty vole, to není dobrý, to není dobrý. Pohoda. Ale ne. Dobrý. Krása. Ale ne. To pojď. Je to tam. I když jako těsně, ale je to tam. Já se omlouvám za ty střihy lidi, co tady byli. Protože umřel jsem jako blbec, pak jsem se tady přece takhle blbě spawnul. Děl jsem to znova. A hra jaksi trošku, no trošku jako crashla, no. A já už jsem na to neměl náladu to jet znova, tak jsem to ukončil. A
pokračujeme dál teda, no. Není tady nějaká munice, něco. No tak, hro. Co je tohle? Nate? Super. Takže tady fakticky nic není. Tady máme jako velkou smůlu, jo. To mi neříkejte. Zase hromada nábojů. Já nechci plamenomet, ale. Jo, jako... Plamenomet prostě ne. Lasergana. To je pravda, tu už radši tu lasergunu, než ten plamenomet. Dobře, co je na druhé straně? Mrtvoli. Wow, ten se rozprsknul. To ale už nevypadalo moc hezky. No pojď. Dobrý, rozletěl se, rozletěl. Pojďte. Tam je další. Dobrý. Jo, tady byl jenom spawn. Tak. Přepito. We need to hold the landing pad until the ship arrives. Jo, a no. Se řekne možná snadnějc. Pozor. Zezadu nikdo. Oni půjdou z druhé strany, že jo? Zkusí to. Zkusí to, ne, že ne? Ale je mu to k ničemu. Tak jo, pojďte všichni. Ty vole, těch heretiků tady je. Ale ne. Ne. Pohoda? Máme tohodle. Dobrý. Tři náboje, poslední. Docela dobrý. Tak to máme dojetý asi. To ta loď? Kde je? Výborně. Tak jdeme. Čekal jsem, že nás uvítá osobně, ale... Asi jsem se zmýlil.
No ale lidi, máme pátou kapitolu, takže já to tady pro dnešek utnu. Tak já doufám, že jste se bavili, pokud ano, tak určitě dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, cokoliv, budu fakticky rád za všechno. Zároveň tady nahoře najdete odkaz na playlist na celou sérii. No a my se příště uvidíme u další části. Tak ještě jednou díky a mějte se. Čau.